Ale postavil jsem, pánové, do této víkendovky. No, pokochejte se. Já se nemůžu dočkat, až s tím vyběhnu. Sice je listopad, téměř leden, ale nemohu se dočkat, až jako tohle okusím, jo. To je prakticky jeden z těch jakoby nejlepších týmů, co můžeš jako postavit, jo. Samozřejmě chybí tam Moments, R9, teďka ten Neymarek, ano, ale to všechno bude, to všechno přijde, zatím jenom poskromnu jako takhle, no. Udělal jsem toho Varana, udělal jsem Gucciho, dodělal jsem konečně Ferlana, kterýho jsme začali na začátku týdne, že jo. Včera během těch peků z těch Summer Swap jsem udělal Gucciho, jsem udělal Varana. Ale jsem zvědav, in-game takto. 4-1-2-1-2, Messi kam, přemýšlím, jestli nedám spíš Gucciho na kam, protože 5-star. Ale zatím takhle, Mendy CDM, protože má lepší defenzivní staty jak Marcelu. Ten je box to box a obrana je si myslím jasná, no. Ten Hakimi mě tam jakoby moc to, ten Hakimi mě tam jako moc nebaví, ale bohužel nemám jinou možnost jak linknout Messiho a na Neymara potřebuji ještě nastakovat karty, no. Kámo, co tohle je za tým? Jsi přišel hrát nohejbal nebo co? V žádným případě. Janáldu. Tak, teď to vypneš? Ten Messi tam jako klidně mohl být, jo. Děkuju. Tartomasne, čau. Barca eSports, to je patka. Dobrý. Sui. Leo. Na co budu mít chuť, to si zahraju. A kdo mě bude bavit? Hnedka gol v prvním zápase, potom co se vrátil do Lipska, mu asi jako dost pomůže. Čirnou bych musel prodat a musel bych stavět R9, to se mi nechce, teda R9 na Neymara, to se mi nechce. Gucci! For real? Loko. Určitě bych si vždycky kouknul na highlights. Že já jsem jako plno zápasu prostě neviděl. Já na co jsem se díval, tak to bylo... I kdyby hrál sebe víc špatně, tak ho stejně chci furt. Jako Jesus byl absolutně skvělej. Maria, tohle je cheat code, ten Gucci. Já ho dám snad na kamko. Nice. Jako takhle, byl tam vůbec nějaký světlej moment jako United? Nějaký jako hráč, který jako si řekneš, ale dobrý, nebylo to až tak jako zlý? Ale jakože výpadek formy si zažije každý tým asi. Arsenal taky 100% z toho někdy vypadne. My z toho taky rozhodně vypadáváme, nebo teď jsme momentálně tak nějak jako... Máme, ten Gucci je vynikající. Šmoulovatej. No, vidíš to, tapiné. Dáme, děkuji za 8 měsíců, Valma, tesu, děkuji za 23 měsíců. Po 14 dnech na internetu, jak to šlape a vůbec co Maďarsku, hele, máte jsou super, kámo. Absolutně jako boží užitý. Ale příště ty vole asi spíš jenom na tribunku. Teď general admission je takový jako bohubu, no.
Musíš fakt jako všude být brzo. Děkuji. Díky kámo, díky. Jehu. Počkej, to jsem chtěl. Ne, klasika. Zase balon pod sebe. A pojď. Podle mě vždycky nejlepší ve hře ten Ronaldo. Tam byl celkem jako na vině. Vždycky základů. 3? Ice Cor a znak Sparty a má Beníka. Třeba Silvu? Tam se jako budou bát ještě o to šestý třeba místo, jo. I když my neděláme dresy na... Mayday. GG. Tak tohle je gol pro tebe, Peco. Nemohl jakoby přestat se na něj koukat. Říkám, to je prostě Patkův brácha, to není možný. Já nevím, já vám nic říkat nebudu. Jste hrozní hejtři. Sem závidíte. Třeba takový nejsem. Já jsem taky dřív stavil jakoby SBCčko podle Foodbinu. GG, Michael. Říkal Tatinek. Nebo psal. Gucci nahráváš jako mrška. Tohle bylo hezky. Podárek. Bohužel vám na levé straně nehraje Chili B. Marcos. Finding Timo. O nebože, to byla rana. Jak Milan Klemens a Nosislav. Ježišmarja, Davide. Nejde. Kacper. Bože. French players speak fixed? Výborně. Já si myslím, že jo. Si vím, že to je jedna kartička změny pozice. No, jak jsem propadnul? Bylo by to fajn, no. Ty kokos. Maximin. Tak jo, dobře. Máš štěstí. Sui. Cérko, tohle je výborný, tohle mě hrozně baví. Korona, člověče, to jsem neviděl. Poj Ronaldu. Ronaldč. Ginny! Nice, Ginny. Ne.
jsem přesně čekal, že uděláš. Sui Leo. Okej, okay, hratelný. Zencerko je horší. Tak poslední zápas, pánové, Vorank 1. Co to tady vymýšlí ten pán? Nice. Výborně, ale... Naprosto famózní. Hovno! Srač to kope jenom do prostřed, ty vole. Já jsi říkal, že ty vole, musí to změnit, musí to změnit, musí to změnit, musí to změnit a nezměnil to. No nic, jdeme na odměny, pánové, rank 2. Lego. Silas. Virgil. 9596. 225 kápeky. A taléčku. To je dobrý, 125 kápek. To je dobrý, 125 kápek, to jsou folders. Další 125 kápek. To je folder. 239287, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Něco třeba za 150-200 k by bylo top. Na 9-4. Ten psí kaňáles, no. GG.